Prsa se nedají vytvičit. Já jsem byla i na konzultaci u svého doktora, kterému jsem původně chodila. A ten mi řekl, že po takovém výrazném zubnutí, tak v podstatě se s tím nedá nic jiného udělat než nějaká operace. Od té doby, co jsem zhubla, co jsem se vydala touhletou cestou, jako redukce kůže a různé tyhle ty operace, které mi měly změnit ten vzhled, tak jsem nebyla na koupališti a těším se, až to předvedu svýmu okolí a prostě těm lidem, kteří třeba ani nevěděli nebo nevěřili, že něco takového dokážu. Moje první pocity z nových prsou tak byly takový dojemný, plně filmový mi to přišlo, protože jsem tady po té operaci hodně toužila a když jsem to konečně viděla naživo, tak jsem z toho byla doslova dojatá. Na nových prsou si užívám to, že si můžu kupovat daleko hezčí prádlo, a že moje okolí se všímá toho, že mám jinčí prsa a nemusím se stydět, když se slíknu, tak se nemusím stydět za to, jak ty prsa vypadají. Takže to je hodně velký plus pro mě.